Zdravím vás, kamarádi. Večerní pohled z mého balkonu. Chtěl jsem vám ukázat vycházející měsíc. Tam je to možná takový docela malý, tam za tím panelákem, tím oranžovým. Ale tady je obrovský. Asi si tam nechám vystřelit, protože ty podmínky, co tady se dělají v naší státě, to asi nepřežiju. Drahota. Pohled na večerní chodov, vycházející měsíc. Říkám tam, jak je ten oranžový panelák naproti, na tom rohu. Jo, škoda to nezabrat. To pěkný kus. Vidím, jak na mě mávají měsíce. To můj kamarád, protože jsem dělal na šachtě, ta se mnou putoval celou noční. Jenom já a měsíc. Je příjemně. Už nejsou takový vedra, v noci je spíš chladněji. Někde prý dokonce i mrzlo. Je to docela brzo na srpen, aby tak bylo studeno v noci, ráno. Uvidíme, jak se popereme s podzimem a se zimou. Nám budou chodit gestapáci kontrolovat, nakolik topíme. No, taky záleží, kolik nám pustí do topení, že jo. A kus si uděláme fajráka. Některý Maxima chodou, že vydržej, to ještě uvidíte, vole. Co to je, když to všechno vychladne. Dneska budou mít modrý ruce a její hlavu. Trochu tam zalej za ten panelák. To pěkný kus. Tady v tom videu to asi nebude tak, a u nás je to pěkný kus, no. Je putuje po jihu, tak ode mě doprava. Kudá trošku zalejze ještě za ten panelák, než bude nahoře. Bude trvat, než vyjde nad panelák, tak to asi na chvilku ukončím. Tak se podívejte se ještě se mnou na večerní chodov z mýho lodě. To je docela pěkný parkoviště nový, osvětlený. No, tam dál, kudy není vidět. Tam je hospoda, to slyšet až sem. Mají peníze na drahé pivo. Tam dlouho, jo. Já jim to přeju a už nechodím do hospody. Našel za panák, je to škoda teď. Bude putovat chvilku, než vyleze. Jsem vám chtěl ukázat ten velký měsíc a uvidíme si, až bude vejš. Pohled tady.
jako ticho před bouří. A lidi se budou bouřit a bude jim to k ničemu. Mají připravenou policii, cvičí britské jednotky tajný. Uvidíme, jak to dopadne tady. Měli jsme si v klidu a všecko nám prostě pohnojí. Důchodcům ani nemluvím, to je, my jsme v hajzlu. Chtějí, aby jsme chodili do práce do smrti. Sami nedělali nic, neznají práci, ani neviděli, ani z rychlíku. Už vylejzá kousíček za tím panelákem, píším. Ale stejně asi jak náš. No. 7 poschodí. Šleze nahoru. To už tak veliký asi nebude. No. Že to, se to nějak vzdaluje a ten východ pěkně veliký. Máme tady nový parkoviště, to už asi druhý rok už. Je to hezký, jako to si člověk nemůže stěžovat. Pěkně osvětlený. Tam naproti dělali taky. Nebo napravo. Přijďte se podívat na můj kanál, takový odpočinkovej, není to bůhví co. Chtěl jsem dát historii a tady se lidi o nic nezajímají. Nic je nezajímá tady, to je. Jdou na nějaké blbosti, koukám, tam mají sledovanosti. Takové blbosti, které nemají hlavu ani patu. Člověk se prostě nezavděčí, no. Už pěkně vlejzá. Já se vám ukázat mýho lodě ze 7. poschodí. Východ měsíce, protože je opravdu veliký. Můžete vidět právě nad tím panelákem. Ještě kousek a bude venku. A prožívám docela těžké chvíle, protože jsem důchodce. Živím invalidní ženu, který nechtějí dát důchod. Epilepsii a s nohama to samé, jak Zeman. Nikde ji nezaměstnají, buzerují, jsou ji schopni posílat i do Brna. Prostě drzost, ponížování. Samý doktor, zítra si taky jenom na kontrolu. 5 doktorů, jak ničemu vám to není. Tak jsem se právě, je to můj kanál, tak nějak se chci odreagovat. Budu rád, když se přijete podívat, občas mi dáte nějakého lajka. Aspoň jen tak, že solidarity, nebo jak se to říká. Mějte se, jak ten měsíček. Měsíc, pěkně. Luna, jak vychází. Taky bych se potom podívám v noci. Jestli náhodou neuvidím nějaký ty perse, co vám kydáte z kosmu, takový ty věci. No a miluju. Nikdy jsem neviděl ufonii, když některý lidi říkají, že viděli, já jsem vždycky byl někde jiný, třeba jsem byl na záchodě. Mě mrzí. To máte jako zjiviška, viděli 3, 4 světla.
Já jsem to neviděl. Plně by si to přál, takový prostě zažít v životě. Hezky vychází, to jsem vám chtěl právě ukázat. Ten východ měsíce. Tam někde u moře sledují východ slunce. Slunce taky tady je krásný východ. No prostě tady to lodí na východ. Tak to je jediný, co tady v tom baráku je. Jinak nic dobrýho jsem tady nezažil. Podvody, zlodějiny, na černo tady bydlej, kravál nám dělali. Nic dobrýho. I ten měsíc už je. Už je venku. Doufám, že vidíte, možná můžete slyšet z té hospody. Si pamatuju, že i zabýval režimu, to byla hospoda tam na tom místě. A to vždycky zavírali, protože se lidi stěžovali, tam dělali kravu. Sedí venku. Oni to přejou, protože víme, co, víme, jak se říká velký a malý o, co přijde na nás. Vyhrožujou nám atomovou válkou. Afričani se furt stěhujou do Evropy, nikdo tomu nezabrání. Ukrajinci se taky rozesrali po celé Evropě. Tam na západě přímo nesnášejí, jo. Nedávají jim takový podpory, jak my jsme byli asi vybraný, aby jsme to všechno zacálovali, tady tu Ukrajinu. Nevím, jestli mají v úmyslu tady z našeho státu dělat Ukrajinu nebo něco podobného. Že ani ty žensky neprotestují, ty Ukrajinky, že jim tam zabíjejí muže, kdo tam přežije. Jo, oni si je chtějí zmísit s černochama nebo co, ale co vás tomu napadne, když jim tam umírají kluci, jo. Nebo když se dali na fašistickou stranu. Co z toho může být? Končí to koncentrákama nebo co? Rýšky tady, ten východ měsíce, no. Ty jeho pohledu na velké město Chodov u Karlových Varů. Panelákový. Pamatuju si, tady probíhala ta výstavba paneláku. Byly tady staré budovy, historické. Nechali to Romava, nebo jak se jim říká Cigán Roma. Ty to rozbíjeli, pálili si střechy, trámy pod sebou, všechno, okrasně zábradlí, ničili to všechno, nechali to asi původně, tak nechtěli nechat. Tak lidičky, já se s vámi budu loučit, chci se vám ukázat ten východ měsíce, ten východ je nejvčí, že byl, je veliký, ale východ ještě byl větší. On se potom zmenší, když už putuje tím horizontu. Kolika na mě mávají ty měsíčtaně, nebylo to tam litaj. Lidičky, mějte se hezky. A když se podíváme kanál, tak bude dobrou noc, nebo ty bych rád, kdybyste mi dali nějaký tipy, že se chtěl odrazit. Já vím kam, ale prostě tedy vidět, že lidi moc zájem nemají. Možná bych víc nadával jako ostatní, že vám to věc, víte co, je to je vám to k hovnu, když budete nadávat, čemu vám to je. To se musí udělat úplně jinak.
jsme prostě područí globalizátorů. Jsme byli vybráni a ti takzvaní politici tím sloužejí proti svému národu. A jim nevadí, že vlastně prodávají vlastní rodiny. Oni, vidíte, ten stán mafiánský, to jsme dopadli, teda, vážení. Já se s vámi budu loučit, tak bych rád, kdybyste přišli na můj kanál, podpořit mě a nějakého lajka bych si psal. Takže ten východ měsíce je tam. Tak díky, naschle.